Hezký dobrý den u Studia Z. Tentokrát se budeme bavit o tom, co všechno musíme udělat, když si chceme postavit vysněný dům. Mým hostem je majitel výrobní a stavební firmy, pan František Jočik. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste majitelem stavební firmy, to znamená, vy jste na té druhé straně, než ty lidé, kteří se rozhodnou, že chtějí stavět. Co má člověk udělat jako první, když se rozhodne, že chce? Chce mít dům. Tak stavba začíná i končí papírem a razítkem. Takže začít obstarávat dokumentaci a proto vždycky začít u projektanta, architekta nebo odborní firmy, která má tyto lidi ve svém okolí. Já vím o vás, že stavíte dřevo stavby a jejich asi výhodou je to, že jsou hodně rychlí. Dá se říct, že to papírování trvá díl než samotná stavba? potom? Ano, určitě. Opravdu je to tak, že prostě rok a půl, dva roky běhám po úřadech a potom pár měsíců stavím. Jak dlouhé jsou ty lhuty přibližně? Ano, v průměru. Ideálně 8 měsíců, to je asi tak hodně dobrý čas, co můžeme získat stavební povolení, mm -hmm. že stavební pozemek v pořádku a všechno je v ideálním stavu, ale běžná praxe je rok a víc. To znamená, už mám pozemek, na tom pozemku chci stavět a přesto ještě rok to trvá, než vůbec můžu kopnout do země. Ano, běžný stav. To znamená, že když se rozhodnu začít stavět a mám připravený nějaký peníze, může se to hodně změnit, protože teď je zrovna taková turbulentní doba a zdražuje snad úplně všechno, na co se člověk povídá ve stavebnictví obzvlášť. Jak je to potom s těma stavbama, kdy člověk má opravdu ten rozpočet na hraně? Tak v téhle době je to pravda a je to realita, s kterou se potýkáme jako stavební firmy nebo výrobní a stavební firmy na trhu. A Materiál zdražuje tak skokově za posledních šest měsíců, že reálně rozpočty my jsme schopni dodržovat dva měsíce dopředu výhledově. Reálně teda, když mám rozpočet, nevím, vymyslím si částku třeba 3 miliony korun, před rokem jsme se domluvili, že mi za to jste schopni postavit dům. Kolik si mám připravit dneska? V průměru to vychází, že materiál zdražil, stavební materiál zdražil v průměru o nějakých 80 když si selským rozumem vemete, že stavbu tvoří 50% materiálu a 50% ostatní, ostatní, náklady, tak na 3 milionové stavbě, když máte a půl materiálu a zdražilo hmm. vám to o 80%, tak jste přes 2 miliony jenom, na, jenom materiál. Takže nějakých, když to hodně, hodně, hodně zjednoduším, tak třeba 800 tisíc navíc na, na této stavbě. Stává se už, že lidi odstupují od těch smluv a že se prostě teda rozhodnou, nemám na to, nedá se nic dělat? Aktuálně to řešíme s každým klientem individuálně, ale paradoxně nejenže roste cena stavebního materiálu, ale zároveň roste i cena nemovitostí a cena pozemků. Mm -hmm. Takže všichni klienti, s kterými jsem to osobně řešil, tak pro ně přišlo výhodnější, jak cenově, tak vlastně z logiky věci, že řeší svoje bydlení, prostě sehnat ty peníze, navýšit ten rozpočet, po případě přesunout peníze z různých částí rozpočtu a tu stavbu dokončit, nebo re, začít a zrealizovat. Uh -huh. I kdybych ji potom měl třeba prodat, tak už na tom vydělám, protože pořád rostou ceny nemovitosti. Přesně tak. E už jsem to říkal, že vy se věnujete výrobě a montáži dřevostaveb. Jaká je vlastně technologie té dřevostavby? Asi si umím představit srub nebo nějakou roubenku, ale to se dneska už asi nepoužívá. Těch, těch konstrukcí je vícero. My používáme takzvaný panel, to je vlastně samonostný konstrukční panel, který může být tvořen z různých materiálů. My konkrétně používáme MFP desky, tvrdý polyuretan a KVH řezivo. Teď jsem se to moc nedozvěděl, ale když řeknete panel, tak je to prostě nějaká velká součástka, se který jako stavebnici sestavím ten dům? Ano, když to zjednoduším, jsou to, jsou to vlastně velký kosky, něco jako Lego a zapadá to do sebe, až z toho postavíte celý dům. Říkáte, postavíte, takže myslíte, že i já bych to dokázal, nebo to musíte pořád ještě stavit vy? Uh, ideálně, že to stavíme my. Jo, lidi to nedají. Nebo? Daj, ale naučí se to na naší stavbě a pak, když už druhou stavět nebudou, tak je to zbytečný, v podstatě chce to, chce to odbornou firmu, určitě. Uh -huh. Uh -huh. Říkáte, že by dům měla stavět odborná firma, na tom se asi shodneme, že by to neměl plácat někdo, kdo ani neví, jak patří cihly na sebe, ale uh, kdo vlastně dohlíží na to, aby bylo všechno v pořádku? Můžu si najmout někoho, kdo to zkontroluje? Určitě, ideálně stavební dozor autorizovaný, Můžete dneska stavět i stavbu své pomocí, to taky není problém, ale tam už vám zákon ukládá, aby vaši stavbu vlastně kontroloval autorizovaný, autorizovaný stavební dozor, abyste mohl na konci skolaudovat. Pokud si najdete, najmete stavební firmu, která má vlastně povolení nebo rozsah, rozsah prací, nebo rozsah stavebních prací v plném rozsahu, tak tam nemusíte mít autorizovaný stavební dozor. A to je teďka trošku problém vlastně na trhu, že existují neautorizovaní stavební dozoři, kteří parazitují na těchto stavbách nebo chovají se vlastně velice neeticky a nemají ani odbornou způsobilost. Ten zákon jim to umožňuje. A velice snadno klienta, který se neorientuje v této problematice, tak vlastně kontaktují, snaží se mu v úvozovkách tu stavbu dozorovat, ale v podstatě ty stavby nepomáhají pouze, pouze se snaží přivydělat buď osobní nebo finanční prospěch na této stavbě. To je takový ten pan Lorenz, co ho přivezu, dávám mu to pivíčko a on to všechno kontroluje, jo? Takhle to je. Pan, pan Lorenz byl aspoň zedník <laughs> na vozíčku, takže tam něco mohlo být. Ale tohle to jsou lidi známí, známí ho přes Facebook a podobně. A paradoxně jsou kolikrát dražší než stavební dozor s autorizací. <laughs> Protože je vždycky důležitý, když chci stavební dozor a určitě to má logiku, tak si najít stavební dozost autorizací a v podstatě člověka, který má k tomu, když to zjednoduším, kulatý razítko. Vy stavíte, máte za sebou už celou řadu realizací. To znamená, aby někdo vám věřil, že to postavíte všechno správně a tak, jak má, že tam dáte ty řebíky, který tam patří a podobně, tak je nějaká prostě firma, kterou si najmu a tato všechno kontroluje za mě. A pak tam dá nějaký to razítko, postavil to dobře. Nejsou to úplně firmy, jsou to jednotlivé osoby. Mhm. A ano, tento to kontroluje. Jinak pokud nechci investovat do někoho takového, můžu si vás kontrolovat sám. Podle čeho vlastně mám poznat, že mi stavební firma nešidí? Nemáte šanci. <laughs> Při dnešních vlastně výběrů materiálu a rozmanitosti ani já, když to dělám už deset let, si nejsem jistý u všech materiálů, jak se správně používají, jak se aplikují. Vždycky ta stavba je ve fázi rozestavěnosti, a nedokončená. Takže vy nejste schopni poznat, jestli to je správně nebo není jako like. E, obecně platí nějaká poučka, co bych měl a neměl, když si nechávám postavit dům? E, mám se tam jezdit každý den podívat, stejně říkáte, že jsem tam teda dost zbytečný. E, mám do toho kafrat nebo mám nechat ty lidi dělat, co umí? E, první jezdit si potřeba uvědomit, že to je staveniště. To staveniště e, má nejspíš ta realizační firma převzaté do své péče, a jako nastaveniště je zákaz vstupu. Není to Disneyland, nemůžete tam pobíhat s rodinou o víkendu, tam vzít děti, babičku, dědu a proběhnout se postaveništi. Prostě to je rizikové pracoviště a není to, se nic nestane, je to legrace, pokud se něco stane, je to malé. Takže to je první věc, vždycky byste tam měli jít pod dozorem nebo s dohledem a máte na to právo, jako investor, se koukat každý den, jak vám roste stavba, ale po technické stránce asi nejste, nejste nějak moc to posoudit. Vrátím se zpátky ke dřevostavbám. Dneska jsou moderní, už jsme řekli, že velmi rychle rostou, rostou před očima. Jaké jsou jejich další výhody potom při tom využívání? Hlavně nebo nízká energetická náročnost té stavby, tenký stěny, že máte větší užitný, užitný prostor a já bych řekl zdravý, zdravý bydlení, že i ten, jako to klima v té v stavbě je taky příjemnější, aspoň pro mě. Kdybyste si dneska měl stavět dům sám pro sebe, jak by vypadal? Malý, úsporný. To je základ. Úsporný. Mhm. Ja, začíná to asi už i tím pozemkem, protože dneska bohužel nekupujeme to, co bychom si vysnili, ale to, co je... Co byste řekl k pozemku? Kde bych měl si vybrat pozemek? Jak by měl vypadat? A co tam je třeba z hlediska vás, jako stavitele, důležité? Pozemek v první řadě by vám měla vyhovovat lokalita, jako člověku. To znamená, chci tady bydlet, a k tomu vás vedou různé důvody. Práce, škola, děti. popřípadě pokud jste na důchodu, máte zase jiné priority pro svoje bydlení. Takže to je ta první věc, která by vás měla naplňovat. Potom samotný pozemek, tak jestli se mi líbí to konkrétní místo, a z, z, pohledu jako stavitele, tak aby byl zasíťovaný, nebo jak je problematický tam vlastně tu stavbu vytvořit. Ať už papírově, že získáme stavební povolení a pak vlastně samotná realizace té stavby. Takže ideálně, když je připravený, dobře připravený od developera. Nebo od obce. To, to už je jedno. V dnešní době řekli jsme, pořád se něco zdražuje, není úplně jednoduchý se na to na zítko. Takže reálně, když bych se dneska rozhodl, že chci stavět, Kdy si myslíte, že se nastěhují? Když by to bylo všechno super, tak do roka. Když do se roka pově... by se to mohlo povést. Ja? Do roka a do dne by se to mohlo povést. <laughs> Když to bude všechno super. Držme palce všem, kteří se takhle rozhodli, ať se jim daří, a ať při té stavbě naráží jenom na samé profesionály. Děkuji za návštěvu. Taky, děkuji. S vámi se budu těšit na viděnou, asi ne úplně, na ale třeba u dalších pořadů naší televize. Tak, ať se vám daří.